Tak co, jdeme nahoru? Jo, máš padák. No. Opět jak je zatáhnu. Já ale dneska Opět sletí. Pojď mi. Tak běž první, jo. Já nechci první Ludo. No. Nech Baťo, vole. Ne, ono to bude dost. Upuje tu nejbaťok celé. Já to ty pecky, víš co, to bude dost. Super, Baťo, Baťo. Ono má pravdu. A bacha, tam Tady půjdeš na úplně špatně. Pojď taky ne. To nejde. A proč? To propadne, že to nebezpečné. Možná ho potom srázu, víš co, když inteligence. Já tam nechám boku. Hej, no, ne. Já na to mám alergii, ty kámo. Jsi úplně bílá. Já už nemůžu. Já už nemůžu. Já taky ne. Tak no zájem nekouzou boku. Krávo. Já jsem se tu propadla. Ten jak to teší. Já si ztratím prstíky. No ty pičo. Fakt ne. Jo, to dáme. Musí. Ty krásky hnízda. Já jsem nějaký šťastný. Nahoru už to fakt nepolezí. Hej, musí. Chceš tady pomoct? Jo. Hej, já něco pomoct. No. To mě pak pomohlo. Vy pojďte nahoru. Já mám vodku. Vylezte nahoru. No šup. Hej, dobře on. Do píči. Do píči. Hej, tak to je konec. Cože? Vy se tam nestanete. To ne, ty vole. Tam vyběhni. Víš to, ono se to hrozně propadává. To ano. Jsem asi po tomhle. Já nevím, spadnu. Cože, oni tam jsou? Jo, jsme nejsem plotu. Kenny!
A jde z druhé strany, tam je lepší světlo. Zase. Hej, kde jste? Taky nahoru. Ne. Ty vole, já to nedám. Pojď. To nedám. Víš? Super. Hej, super. Proletáři všech zemí, byli jste si prdel. Hej, já asi pojedu poblíž. Tak pojď. Nemusíme, počkej, z tamtý strany je to lepší. Tady je víc světla. Hej, ty mě úplně schazuješ. Tak Ta- tady. Hej, já jsem se vzala tu vodku, ne? Já ji mám. Ale já mám tu tam. Jo. Ředěnou. Teď vodku. Jde je do píče. Hej, tady ne. Já to Pojď, Segra. Hele, je tam. Ej, to si nedávej. Pryč, bacha, padá, to Tohle je nejvíce. Já se... To je úplně džoura. Jo. Ještě. Ty víš, já jsem si dala, jako... Já jsem započala úplně do mě. To jsem vytáhla, Tak to byl dobrý nápad, teda. hej, ty jsi bás. Jo. Co bych si dal? Co? Jestli vidím. Tak to musím prostě si do toho. Já se ti pekaš. No, víš, jak jsem poškrabaná, jak na zrkadlo. Piče, to šlámo. Já mě nedělala schody, ne? Jo, já to normálně odhranu. Úplně ne, už ne. Au. No ty vole, v botech to bude celý. Ty krávo. On je úplně špinavý ponožky, Král ne? nejhorší stok, Máš co jsem taky kdy špinavý zažil. ponožky? Jo. Ne. A to má všechno v botách, je? To je zlý. Hej, úplně už to vypni. Já bych to dal ještě jednou. No jít s náma. Jdeme ještě jednou. Hej, já to budu natáčet a ty budeš skákat. Já nejdu do nahoru. Hej, máš tam batoh, ne? Hej, už to nejde. Proč? To fakt nevyběhnu. Už jaká to fuška, ty vole. Tam na dvakrát já bušík. Ty jsi mi tam nechala baťoch, co? Ne, já to radě ho dělám. Tamhle. Hej, mám to ve vlas. Hej, já jsem to poškrabaná. Ne, úplně ne. Protože tam nemám nic skleněný. Já nevím, já jsem tam vytáhla tu pecku, já jsem tam chtěla napít a jak jsem nestihla. Hej, to je úplně plný toho bordelu. Já ne, nemůžu. Chudák boty. Celý zapřiníkovaný. Ne, to si měl najít, co? Já myslím. Měl úplně prohrnovat, ne? No jasně, ona ta přední vrstva byla taková podivná. No jasně. Potom už to bylo pevný jak smů. No teď jo, tak proto já jsem si to prohrnovala, ne? Já jsem se na to vystaral, že jsem po tamhle těch kopičkách a byl jsem tam jak nic. My jsme dobre teď obešli skoro. Jsme byli Já šel zvěstali. s váma spadnou zimčo. Pěkný. Je to obyčejný? Hej, tohle úplně, ukaž to! Ukaž to na hrasí. Tam je něco. Hej, koukej. Úplně ne. Mám ty o sebe. Já vím. Jo. Já jsem se koukal. Jo, ne. Jo. Já na to mám alergii, vole. Tak už tam lezeš. Ty se nemáš koukat, ne?